OK, takže čau a vítejte u dalšího videa. No a my tu dnes máme další takový pohled na hru a tentokrát je to na hru Spin Tires. O co se jedná? Je to takový simulátor těžkých, starších, ruských nákladních strojů, lesních strojů a prostě těžké techniky simulátor v bahnitých lesích, v jezerech, no a prostě v těžkém terénu. Tato hra vyšla v létě roku 2014, takže má zhruba rok a půl. Za tu cenu, kterou stojí, což myslím je okolo nějakých 15 euro, dostanete hru, která je velikostně malá, má okolo 300 MB nebo 1 GB. Ano, tohle je velký rozsah docela, ale teď se doopravdy přesně netypnuje, je to prostě malý, má to okolo 1,5 GB. Já jsem teďka těch her stahoval hodně, takže možná si to s něčím pletu. Tohle jsem si dopředu nepřipravil, co chci říkat ve videu. Nicméně dostanete zajímavý, superový simulátor, já v tom simulátoru mám odehrát to pár desítek minut, takže moc toho ještě neumím. Ještě jsem pořádně neudělal žádný level, spíše jsem vždycky tak blbnu, zahrál jsem si to párkrát po někým z netu. Takže to je asi k takové rychlé zhrnutí, co budeme dneska na pár minut, 10-15 minut hrát, uvidíme. A my si vybereme testovací oblast, která je právě dělaná na to projíždění, na to zkoušení a tak. Takže my tu nastartujeme, měli jsme zataženou ruční brzdu, takže tu dáme pěkně pryč. Dáme si náho na 4 kola a jdeme na to. Takže co nás čeká? Vidíte tu prostě superový simulátor lesa, ne lesa, spíš té těžké techniky, vlevo dole vidíte nějaké informace ohledně paliva, ohledně vašeho poškození, jestli máte zatáhlou ruční brzdu, navíjak a atd. Vpravo nahoře zase vidíte nějaké vývojářské nástroje, takže vytvoření, můžeme se na to podívat. Pamatuju, nebo spíš, nevím jestli pamatuju, ale co se mi zdá, tak ten vlastně testovací level si myslím, že tady není až tak dlouho, možná si to pletu, já jsem v té hře doopravdy, já se toho ještě tolik neodehrá, takže možná vám to taky tady hodně kecám, ale zase mi, že ten testovací level tady není až tak zase moc dlouho. No a vidíte, že už jsme získali 17 poškození, protože zdá se mi tu, nebo že tu vlastně nevidíte ani nějak destrukci toho vašeho daného těžkého stroje, toho těžkého nákladáku, ale vidíte tu hlavně tu špínu, to jak se to prostě v tom bahně zašpiní, v té vodě například to zase vyčistí a tak. Nalevo, nahoře potom zase teda vidíte kompas. A to už to spíš má cenu, když už potom teda děláte nějakou misi, že jedete někam pro dřevo. Je to sranda prostě po multiplayeru, jeden jede pod dřevo, ten se tam jede úplně utopí, třeba v řece, v půlce řeky, že se zasekne a prostě nejde dál, nebo v bahně se prostě kolí úplně zadusí, takže pro něho potom zase musí jet kam, musíte ho vyprostit. Koho tenhle druh hry baví, tak si to určitě užije, no a koho to nebaví, tak toho zjistí. Pokud teda už o téhle hře neslyšel, ale si myslím, že pokud se někdo zajímá o takovéhle ty simulátory, tak o ní určitě slyšel, protože ta hra má i silnou komunitu tady v Česku, dělá se pro tu hru určitě velice spousta módů a atd. Takže i po stránce té módové je prostě komunita hráčů aktivní, což je určitě super. Nicméně tato hra zhruba i tak před půl rokem, nebo rokem, teď vám to neřeknu, měla už i na mále. Vím, že se na ní vlastně podílí nějaký ruští vývojář, nebo myslím, že jich je jeden nebo pár. A už se spekulovala o tom, že to prostě skončí, ale naštěstí neskončilo. Vývoj téhle hry dál pokračuje, což je určitě jenom super, protože ta hra má potenciál, ta hra za to stojí, ta hra byla prostě ničím. V tom roce, v té půlce roku 2014, co tady prostě ještě tolik nebylo, nebo prostě bylo to něčím originální. A jsem rád, že tahle hra pokračuje, protože samozřejmě tu hru mám zakoupenou na Steamu a určitě budu se v ní snažit postupem času, když bude čas, když bude chuť, určitě zlepšit. Nicméně teďka teda vidíte tady
jak tady stoupáme to tenhle nádherný prudký kopec, no a když máme nahoru na všechny čtyři kola, tak to je prostě úplná pohodička. U čeho jsem to skončil, což je můj častý problém, že se o něčem rozpovídám, potom přejdu k něčemu jinému a už zase nevím, o čem jsem mluvil. Škoda, že mi teď nemůžete v chatu poradit, protože to není live stream, že byste mi řekli, o čem jsem mluvil. No, to jsem to prostě zapomněl. Prostě ta hra má superovou českou komunitu, je celkově superová za ty prachy, za to všechno, prostě myslím, že prostě stojí. A co bylo dál, co jsem chtěl v tomhle videu říkat o Spin Tireu. O Spin Tires to už asi nebude ani tolik, nebo čest, pokud si tak si něco vzpomenu. Další věc, kterou jsem chtěl v tomhle videu probírat, je to, že proč tady zatím nenatáčím s webkou, třeba u série To Be The Secret Man, jste u mě určitě mohli vlastně vidět to, že jsem vlastně natáčel normálně s facecalmem, takže prostě bylo vlevo nahoře, to já dám myslím jako příklad, bylo normálně záznam z mé webky, nebojte, chystám to i tady, jelikož jsem dřív natáčel, nebo ještě před pár týdny natáčel ještě na Noťasu, tak tam, že jo, samozřejmě jsem to řešil foťákem, protože ten integrovaný, ta integrovaná webka, která byla v Noťasu, měla pouze 1 megapixel, takže prostě hej, bylo, stálo to za nic, i když teda Noťas nebyl starý, jo, ten Noťas měl zhruba 2-3 roky. Takže prostě ta webka stála za nic, takže jsem to natáčel z foťáku, takže bylo to docela složitější. No a teď si pořídím samotnou webkameru, takže už bude normálně připojená ke kompu, takže už to bude pro mě stokrát jednodušší ze vším. Takže na to se moc těším, teďka mě i samotného baví více rendrování, nebo spíš tady u toho herního to tak nemám. Ale když jsem točil hodně ty vlogy, tak tam jsem si to prostě užíval. Nebo spíš budu si to užívat, když jsem třeba teďka stříhal to zvukově nepovedený, a jinak si myslím, že to zase nebylo tak špatný video, jak jsem sestavoval to své PC, tu konfiguraci a tedy. Vím, že to, i když jsem teda rád za podporu těch lajků a toho zhlédnutí, ale prostě ten zvuk tam nebyl super, protože jsem to zase natáčel, jsem měl normálně foťák přišroubovaný na stativu, vyhýbal jsem tím prostě, a to jsem ještě v Audacity to samotné video odšumoval, nebo já tomu říkám prostě, snažil jsem se tam co nejvíc snížit ten šum, takže mohlo to být ještě mnohem horší, ale užíval jsem si ty střihy, je to prostě tak až svížený všechno v tom Sony Vegasu. Samotný rendrování trvá o poměrně hodně znatelnou dobu míň, což mě prostě taky v tom určitě jenom podpoří, že prostě už se s tím nemusím tolik mordovat, což je prostě super, takže hnedka, až zase budou nějaký peníze, tak si koupím webku, samozřejmě budu to zase trochu víc vybírat, aby to za něco stalo, aby to nebyla nějaká webka od Hongchonga za pár korun. Ale aby ta webka za něco stála, nejbrž prostě toho dokupování teďka ještě bude víc. Teďka jedu na takovým provizorním, sice velikým, ale takovým skoro fulládovým monitoru. Takže jako, hej, jako na těch pár měsíců OK, ale potom si teda budu kupovat novej. A asi nejspíš dva, ale to zase budou brigády, nová klávesnice, nová myš. To mám zase takový, všechno tady mám takový provizorní, jako jede to super, ale prostě hej, chci to potom prostě víc zaměřený na to herní, na tu kvalitu, ale na to si prostě musím i dělat už. Nebo ne, že bych si na ten kom, ale to je už zase, to už zase lezu trošku i z osobních věcí, o kterých zase nechci až tak rozvykládávat. Prostě ještě budu muset dokupat komponenty, ještě DVD romka mě čeká, SSDčko mě čeká, no prostě ještě budu mít na co vydělávat, aby to zase stálo za to a zase vylepšil to, co chci v mém počítači a to, co bude potřeba. Tak, to by bylo ohledně té mé webky. A o čem jsem to ještě chtěl mluvit, vím, že byla ta webka, potom to rozvykládání o tom Spin Tireu, kterém se snad udělat dostatečné, ale tím to ještě nekončí, ještě ukončil bych to moc brzo, i když teda jako pomaličku se blížíme k konci, ale ještě ne, tak úplně ještě nejsme u toho samotného závěru. Já tady vpravo dole teďka přepnu na noc, takže chci vám ještě ukázat, jak teda Spin Tires vypadá v noci, když už teda máme pohled na ta hru, tak až ten pohled u takovéto hry, kde máte ty cyklusy noc a den, vidíte. A teď zase přepnu, teďka můžu přepnout pohled zpětně tady z kapoty, abyste viděli, jak se
nádherně tady brodím potom tím bahnem, jak se nanáší to bahno na ty pneumatiky, co se mi u téhle hry prostě úplně neskutečně líbí. A je to prostě úplně super. Samozřejmě potom tu máte i různé nastavení mod, jestli to chcete hrát nějak zjednodušeně, nebo jestli to chcete fakt pořádně jako simulátor, ale to už si potom nastavíte vy. Hra už má vlastně samotnou češtinu na Steamu, takže nemusíte nic stahovat, není to žádná čeština od nějakých fanoušků, ale je to přímo od vývojářů čeština, nevím, jestli je tam kolem nějakých 10-15 jazyků podporované, takže což je úplně super. A co bych ještě k této hře dodal? Prostě dobrá hra, stojí za to, bylo to něco originálního v tom roce 2014, něčím to bylo zajímavé. A to by bylo asi tak v nějakém zkratce, v takovém rychlém pohledovém zhrnutí, co jsem o téhle hře slyšel, co jsem o téhle hře získal, zkušenosti, všechno, protože kdyby se mi ta hra nepáčila, tak jsem si určitě na Steamu nekupoval, přiznám se, stahoval jsem ji před těmi dvoumi rokami někde z torrentu, abych si ji prostě vyzkoušel, protože mi hnedka na YouTube nebo hnedka, jak jsem se do nich na nějakém webu dozvěděl, tak mě prostě ta hra úplně neskutečně zaujala, takže jsem si řekl, jo, prostě hej, tu hru musím mít, tu hru chci, no a počkal jsem si na nějakou první slevu, nebyla ta sleva zase nějak extrémně výrazná, ale prostě ušetřil jsem na tom něco a hru jsem si koupil a hru mám a jsem zhrý šťastný. Takže určitě se do ní potom někdy víc položím, třeba zase ponořím, třeba zase potom uvidíte i nějaké to videjko. A teď se ještě podíváme do vody, nebo doufám, že jdu teda správným směrem, kde je to jezero, ale asi bude tady trošku víc vpravo. Aspoň teda myslím, jo, tady máme to jezero, abyste si ještě podívali, jak to vypadá pěkně, tady nádherně, úplně neskutečně ve vodě. Nicméně, jo, ještě mám jednu věc, vlastně, kterou jsem chtěl vyřešit, kterou teda můžu vyřešit tady v broděním v tom jezeře. A to bylo to, že jsem vlastně zhruba před pár dny, skoro před týdnem vlastně měl na YouTube 38 sekundové video Shadowplay testů, kde jsem právě měl takhle u tohoto přesně jezera nějaký ten test toho spinteru a někdo mi tam psal, proč by měl odebírat, asi si jako myslel, že to nemělo vůbec cenu, že moje aktivita atd. Aktivita byla kvůli hardwareu, kvůli dalším okolnostem, nepotřeba nějaké tady říkat. A prostě to byl testované video, ve kterém jsem si to chtěl vyzkoušet, jak to vypadá s rozlišením, jak ten daný program, který natáčím, je funkční a tedy, nicméně natáčím Shadowplayem, nejbrž mám grafiku od Nvidia a ta tam má přímo vlastně Nvidia Experience a přímo tam je vlastně aplikace Shadowplay, takže můžu natáčet žádný bandicam a navíc zjistěval jsem si to, ale podle všeho ta aplikace je hodně málo žere FPS, což je prostě super. Takže už to natáčím zase přes něco jiného, zase trošku změna oproti tomu mému několika ročnímu natáčení bandicamem, takže uvidím, snad ten Shadowplay mě nesklame a zůstanu u něho. Nicméně myslím si, že to není špatný program. Pokud by měl někdo k tomu videu keci, že mám nahoře vlevo vidět FPS zeleně, tak to je tím, že jsem si ještě zapomněl ze Steamu v nastavení vypnout, takže je to tím, že mám prostě ve Steamu, není to součástí toho nahrávacího softwaru Shadowplay, takže je to prostě Steamem. A dost keců, řekl jsem tady toho hodně, kolik jsem chtěl, tipuji, že video může mít teďka kolem takových 10-12, maximálně 15 minut, takže takový ten teďka můj nový standard, krátký, rychlý pohled na nějakou hru, což mě baví. A my se uvidíme, doufám, brzy u dalšího videa, takže doufám, že se vám dnešní video ze hry Spintar z těžké lesní techniky líbilo, zanechte like, popřípadě dejte odběr, sdílejte video a napište mi dolů něco do komentářů, pokud máte něco ke hře Spintar, něco ke mně, nebo prostě se chcete na něco zeptat. Já bych se tedy s vámi rozloučil a my se uvidíme u dalšího videa. Mějte se pěkně a čau. To the world.